Ahoj děti, strana 64 je zakončena třetím cvičením. Společně si přečteme zadání. U některých obrazců můžeme narýsovat více o souměrnosti. Rozhodni, zda u daných obrazců můžeme narýsovat více o souměrnosti. Správnou možnost označ křížkem. Osi souměrnosti zkus narýsovat. Osi souměrnosti jste již vyhledávali. Pozor, nehledáte v obrazcích pouze jednu, ale víc. Zvládnete to? Já si myslím, že ano. Prosím, přerušte video, nebojte, řešení si porovnáme. Dejte se do práce. Děkuji. No a řešení si porovnáme pomocí tady animace. Tak, čtvercová síť, první obrazec, trojúhelník. Hledáme osy souměrnosti, ale pozor, víc o souměrnosti. Takže nejdříve s Vyslou, a to by mohlo být tady to místo narysovala tuška osu souměrnosti, ale je to osa souměrnosti? Je to osa souměrnosti. Přeložením jsme se přesvědčili. Čili označená osa, ale máme hledat víc o souměrnosti. No a takhle, když ji položíme vodorovně, no tak to není. Takže pozor, v zadání bylo, jestli najdeme více o souměrnosti, našli jsme pouze jednu, takže tady je křížek v rámečku. Ne, Máme tady dál čtverec. Tak, svislé. Tady taky ne. Tady by to mohlo být. Tak, narýsuje. Taky jste tak pracovali. No a přesvědčíme se, ano. Takže je to osa souměrnosti. Takže to je jedna. Potom bychom mohli hledat ve vodorovném směru. Tak. To by mohlo být tady. Se narysujeme. A přesvědčíme se. Ano. Tak, takhle to funguje taky. Takže to už máme druhou osu souměrnosti. Ale já vidím do vašich sešitů a tam jsou ještě další. Takhle šikmo. Aha, takže můžeme ten čtverec přehnout i v tomto směru, takže to je už třetí osa souměrnosti. No a pro, když propojíme ty vrcholy takhle šikmo, tak to dokážeme i tímto směrem. Takže čtverec ve čtverci najdeme čtyři osy souměrnosti, takže tady jsme zaškrtli ano. No a obdelník, takže hledáme svislý, takže to je zde. No, narysujeme a ještě označíme. Jo, nejdříve se přesvědčíme, pardon. Ano, až teďka popíšeme, že jde o osu vodorovně. Tady. Takže zde už jsme našli dvě osy. Já si myslím, že tohle bude osa souměrnosti i po přesvědčení. Takže tady také zaškrtneme políčko ano. Kdo se pokoušel o ty šikmé osy, tak tady to asi nevyšlo. Tady jsou pouze dvě. Tak závěrečné shrnutí. Tak u trojuhelníků tohoto tvaru jsme našli jenom jednu, takže tady bylo ne. A tady u čtverce čtyři osy, takže ano, a u obdélníku dvě osy, takže také ano. Máte toto řešení? Výborně. Takže jsme zakončili matýskovou matematiku, pátý díl, počítání dosta.